Mám vám tedy stělesnit váš ideál? Řekla žertem Vanda, když jsme se dnes potkali v parku. Zprvu jsem nenacházel odpověď. Bojovali ve mně nejprotichudnější pocity. Ona se mezi tím posadila na jednu z kamenných laviček a pohrávala si s květinou. Tak co? Mám tedy? Poklekl jsem a uchopil jsem jí za ruce. Ještě jednou vás prosím, staňte se mou ženou, mou věrnou, počestnou ženou. Jestliže nemůžete, tak se staňte mým ideálem, ale pak zcela bez okolků, bez zdrženlivosti. Víte, že vám za rok chci dát svou ruku, jste mužem, kterého hledám, odvětila Vanda velmi vážně. Ale myslím, že byste mi byl vděčnější, kdybych vyšla vstříc vaší fantazii. Čemu tedy dáváte přednost? Myslím, že to, co vidím ve své obrazotvornosti, je ve vašem charakteru. Mýlíte se. Myslím, pokračoval jsem, že vám působí potěšení mít muže zcela ve svých rukách, trápit jej. Ne, ne, zvolala živě. Nebo snad přece zamyslela se. Už sama sobě nerozumím, pokračovala, ale musím se vám přiznat. Skazil jste mi fantazii. Roznítil jste mi krev. Začínám v tom všem nacházet potěšení. Strhává mě nadšení, s nímž mluvíte o takové Madame Pompadour, o Kateřině druhé a o všech těch dalších sobeckých, frivolních a krutých ženách. Vniká mi do duše a pudí mě, abych se podobala těmto ženám, které dokud žili, byly otrocky zbožňovány přes svou špatnost a ještě v hrobě působí zázraky. Nakonec ze mě ještě uděláte miniaturní tyranku, pompadůrku k domácímu použití. Jestliže, řekl jsem vzrušeně, jestli je toto ve vás, tak se oddejte tomu rysu své povahy. Jen nic polovičatě. Nemůžete-li být hodnou, věrnou ženou, tak buďte ďáblicí. Byl jsem nevyspalý, rozčilený. Blízkost krásné ženy mě zachvacovala jako horečka. Už nevím, co jsem říkal, ale vzpomínám si, že jsem jí líbal nohy a že jsem jí nakonec zvedl nohu a položil si ji na šíji. Ona ji ale rychle odtáhla a vstala téměř rozzlobeně. Jestliže mě milujete, Severine, řekla rychle a hlas jí zněl ostře a rozkazovačně, tak o takových věcech už nemluvte. Rozumíte už nikdy. Nakonec bych opravdu mohla... Usmála se a sedla si. Myslím to úplně vážně, zvolal jsem spola bez smyslu. Tak moc vás zbožňuji, že chci od vás snášet všechno za tu cenu, že budu po celý život smět být ve vaší blízkosti. Severine, ještě jednou u vás varuji. Varujete mě marně. Udělejte se mnou, co chcete, jen mě od sebe zcela neodvrhujte. Severine, odvětila Vanda. Jsem lehkomyslná mladá žena. Je to pro vás nebezpečné, tak se mi zcela oddávat. Nakonec se skutečně stanete mou hračkou. Kdo vás pak ochrání před tím, abych nezneužila vašeho šílenství? Vaše ušlechtilá bytost. Moc vede ke zlovolnosti. Tak buď zlovolná, vykřikl jsem. Jen do mě kopej. Vanda mě objala kolem krku, pohledla mi do očí a zavrtěla hlavou. Obávám se, že to nebudu umět. Ale zkusím to kvůli tobě, protože tě milují, Severine, jak jsem ještě žádného muže nemilovala. Dnes si najednou vzala klobouk a plét a musel jsem ji doprovázet do bazaru. Tam si nechala předvést biče. Dlouhé biče na krátké rukojeti, takové jako jsou na psy. Ty snad budou stačit, řekl prodavač. Ne, jsou moc malé, odpověděla Vanda a stranou na mě pohledla. Potřebuji velký. Asi na buldoka, zeptal se obchodník. Ano, zvolala něco na ten způsob, jako měli v Rusku na odbojné otroky. Hledala a konečně si vybrala byč. Při pohledu na něj se mě zmocnila úzkost. Tak, Adie, Severine, řekla, Mám ještě vyřídit nějaké nákupy, při nichž mě nemůžete doprovázet. Rozloučil jsem se a šel jsem se projít. Na zpáteční cestě jsem viděl Vandu vycházet z klenutého kožešnického krámku. Zamávala na mě. Rozmyslete si to ještě, začala potěšeně. Nikdy jsem vám netajila, že mě upoutala především vaše vážná, přemýšlivá povaha. Opravdu mě teď vzrušuje představa, že uvidím vážného muže ležet u svých nohou, zcela mě oddaného, ba skoro u vytržení. Ale jestli toto vzrušení také vydrží? Líbila se vám ukázka? Naše audioknihy koupíte na www.timpanum.cz. Klikněte na odběr a sledujte nás na YouTube, Facebooku i Instagram. Vždycky audio.